Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na Upper Deck Series 1 2022-23. Není to tak dávno, co jsme ještě rozbalovali Upper Deck Extended 2021-22 a už tu máme Series 1 22-23. Ano, Upper Deck dohání to, co zameškal, a nám to ale nevadí, byla teď krátká pauza, kdy nic nevycházelo, takže se můžeme těšit z nové série, a to jsou právě tradiční Series 1 od Upper Decku. Čím jsou tradiční, jsou nováčkovské karty Young Guns. A velice populární nováčkovské karty, na kterých v tomto setu je 50 hráčů. Ta nejzajímavější jména jsou Owen Power, Matty Beniers, Matt Boldy nebo Ken Johnson a další. Najdeme tam i Čechy a například brankáře Anaheimu Lukáše Dostála. Takže tyto jména budeme hledat, nicméně tam spoustu dalších zajímavých jmen a také jmen, které ještě neznáme a může se z nich vyklubat zajímavý nováček. Young Guns jsou vkládány v poměru 1:4 a když Hobbybox má 24 balíčků, měli bychom mít v každém boxu 6 těchto Young Guns. Můžou být i francouzské varianty nebo varianty Young Guns Canvas, ty jsou vždycky navíc oproti těm základním 6. A co nám tady ještě Series na tento rok připravilo? Nechybí Portraits a nechybí Upper Deck Canvas a nové jsou inzerty Center of Attention, Defense Mechanism nebo Freestyles či Population Count. Je to vlastně taková kdyby napodobení na designu gradované karty, kdy Population Count je počet karet, které byly ogradovány, takže pokud někdy chcete vidět, jak vypadá upgradeovaná karta od Upper Decku, můžete to zjistit přes tento insert. Protože kvalita karet od Upper Decku byla špatná v posledních letech, ale můžeme vidět vlastně už od Series 2 výrazné zlepšení a tím, že se karty, myslím, tisknou v Itálii, hlavně řadové karty, a v tomhle ročníku se jim to velice povedlo. Za mě palec nahoru, za prvé jak za kvalitu karet, tak i za design karet, protože máme opět debut dates, roky retrospektiv a tak jako loni. Nicméně ty inzerty vypadají o dost lépe, jsou lesklé a takové propracovanější. Celkově ten design se mi líbí. UD Portraits, dejme tomu, jsou takové originální, nicméně zbílé inzerty na mě zanechaly velký dojem. To stejné platí o řadových kartách, které přicházejí v novém designu. Už máme zase jména ve spodní části karty, jsou tam kolikrát lepší záběry, přímo jak kdyby portréty, a celá série na mě udělala velký dojem. My si rozmelíme dva boxy, na které se teďka podíváme, myslím si, že to bude takové ideální představení této série. Tak, jdeme se na to mrknout. Dáme si dva boxy, ať tady nestravíme celý večer. A uvidíme si, třetí si třeba rozbalím v klidu. A přidáme vlastně karty ze všech tří, nebo jestli ho schovám třeba. Uvidíme, jak to půjde tady. Jaká bude nálada po dvou boxech. To nám jde pěkně vyloupnout, nebude se tím zdržovat. Mám to tenhle rukem. A jdem na to. Jsem zvědavý, jak karty vypadají. A začínáme San Jose, Mario Ferraro. Řadovky vypadají pěkně. Přijde mi to konečně zase změna proti těm posledním ročníkům. Chandler Stevenson, Mats Zuccarello a náš první hit je hnedka. Marco Rossi, nadějný útočník Wild, což není špatné jméno. Marco Rossi, hnedka první Young Guns. Kyle Okposo, Kyle Connor, Josh Bailey a Kaapo Kaakkonen. Tadyhle vypadají karty zezadu, designově se mi líbí. A líbí se mi i stavem, což je důležité, že ty Series už tak neodrobávají. Dokonce bych řekl, že Artifacts dělají hůř než Series, což je samozřejmě taky špatně. Tak, hnedka první balíček Young Guns, uvidíme se. No, krásná práce, Connor McDavid. Záběrek z portrétovky. Alex DeBrincat, Nico Dos a hnedka máme Center of Attention a je to Jack Eichel. Tohle se mi líbí designově, myslím si, že ty
že jak karty, tak ty base, tak ty inzerty dali si záležit na grafice. A nevypadá to tak lacině jak poslední roky. Taylor Toffoli, Elvis Merzlikins, Jake Allen a Brett Marchand. Jasper Fast, Brandon Gallagher, Sonny Milano a debut dates, jo, vidíte, že jsou lesklí oproti loňsku. A je to Anton Lundell z Floridy. Pelech, Couturier, Carlson a Mitch Marner. Je tam vidět změna, což je fajn. A ta kvalita je taky dobrá. Teď ještě ten obsah. Lundell, Kerfoot, Newhook, Morgan Barron, Josh Bailey a máme francouzskou variantu. Tentokrát to máme úplně malinkatým písmem napsáno tady, aby se to ještě lépe přehlíželo. Nedelkovič, Person a Dujar Keira. A je to vždycky taková známka toho, když tam máte podle vás jenom řadovky, tak většinou je tam jedna ta French paralelka, francouzská verze. Mazen, Daudi, Eichel, Keller a budeme mít Dazzlerku, která se mi letos s lidem taky líbí. A na ní nadějného útočníka, nováčka z Columbusu, Kenta Johnsona. To bychom chtěli určitě i na Handguns, ale ten takový trošku matrixový vzhled. Přijde mi ty obdélníčky vzadu. Na mě působí dost dobře. JT Miller, Goodrow, Kapanen. Viktor Olofsson, Anthony Beauvillier, Erik Karlsson, Lucas Raymond a máme první superstar insert. Jared McCann, ten je jeden takový z trochu slabších, ale má to aspoň stříbrnou ražbu, není to prostě jenom bílou, taky to vypadá lépe než Honor Roll, už loni měli také ražbu, ale je to hezký. Donald, Carrier, Hayton. Celtic checklist, Tyler Myers a druhá Young Guns je Braden Schneider, obránce New York Rangers. Druhá Young Guns, Tanev, Brodin, Dalen a Leonard. Corten Parayko, Alex Tuch, JT Kemper. A máme tady rookie retrospektiv, také leskla, také vypadají o dost lépe jak loni. A Jeremy Swayman, to je super trefa. Nečas, Darnell Nels, Silverberg a Dante Fabra. Fowler, Binnington, Pionk, McCann a máme růžovou dazzlerku, která určitě není v každém boxu a Devon Taves, velice slušný obránce Colorado Avalanche. Aspoň teda proti nám playoff hrál výborně, až mi překvapil, takže růžová dazzlerka, Devon Taves, Murphy, Hoffman a Owen Tippett. Jacob Trouba, Linus Ulmark, catcher Demko a Jordan Harris z Montrealu, další Young Guns obránce. Anderson, Marshmallow, Lindblom a Kyler Yamamoto. Podkozlin, Kurašev, Shea a další Young Guns hnedka. A je to Braden Paschal z Vegas. Golden Knights, Fagel, Svečnikov, Brett a Nylander. Některá ta jména se nám teprve ukáží, takže těžko soudit. Máme pár těch vybraných, myslím, že ten Rossi je silnější, ale může být všechno jinak za pár měsíců. Hartman, Matheson, Frederick Anderson, Roslovic a máme první canvas a není to nikdo jiný než Patrick Kane. Canvas je letos jednoduché. Patrick Kane. Cam Talbot, Spencer Knight a Sergachev. Ryan Reeves, Dylan Larkin, Victor Hedman, Tristan Jerry a máme clear cutku. A je to otečená naopak, už si myslel, že je to nějaký ten clear cut insert. A je to Jeff Skinner
Takže povedl se Clearka, super. Jeff Skinner z Buffalo. Vigar, Francouz a Nick Schmaltz. Tak tohle je super karta podle mě. To je nádhera. Stuart Skinner. To si určitě budu chtít se sbírat ve všech variantách. A Anthony Solarz. Tanner Jenot, Samuel Girard a první portrét. A Alex Ovečkin. Portréty vypadají velice zajímavě. Dave mi psal, že se mu líbí hodně. A mně až tolik ne, ale jsou určitě lepší než ty dva roky zpátky. Z posledních let jsou asi nejlepší, ale úplně to na mě dojem neudělal. Nějaký velký Drysdale, Barbašev, Konrad Haliba. To spíš ty leskla inzerty jsem si nechám se ošálit leskem. Tak co tu máme dál? Myslím si, že ten hit jako ta jeden navíc by měl být ta clear cutka. Tady máme zlatou helmu, Shea Theodore. Anthony Cirelli, líbí se mi ty detailnější záběry letos. Sean Kuraly, Daniel Sprong a máme Canvasku a je to Philip Denot. Ten se v LA velice uchytil. Hodně a šikovný defenzivní útočník Philip Denot. Caulfield, Goodrow a Jussi Saros. Karel Vejmelka má pěkný záběr. Donato, Jussi a tady máme Defense Mechanism Shane Gostisbehere, taky moc pěkný insert. Zajímavý nápad. Takže Ghost. Drieger, Igor Šestěrkin, Craig Smith a Vince Simmons. Moc se mi líbí teda řadové karty letos. Tak. Joel Armia, David Pastrňák, Dylan Strom. A máme tu Center of Attention, tentokrát je to Pierre-Luc Dubois. Ano, je to tak. Takže tenhle pěkný insert máme druhý, Eichel a Dubois. Kale Makar na řadovce, Appleton, Formaton, Jordan Kyrou. Tak. Vítek Vaneček má superový záběr, taky paráda. Andreas Johnson, Connor Brown a Young Guns Lukáš dostal, super. Super trefa pro nás. Lukáš dostal na Young Guns, to bude podle mě velký boj v aukci. Všechny karty, co vidíte vlastně před sebou na stole, půjdou do aukcí od 25 korun, jako vždycky. Timo Meyer, Ryan Johansen, Henry Okihary a Sean Dursey. Může získat kdokoliv z vás. Stačí být zaregistrovaný, nemusíte mít placený účet pro nákup samozřejmě. Placené účty jsou jen pro ty, co chtějí prodávat nebo vystavovat více karet. Tak tady Zlik, už po druhé dneska, druhý checklist, Myers a máme tu druhý debut dates a je to Michael Bunting, aktuální útečník Toronto, debutoval v dresu Arizony. Tady máme Verensky, Mangiapane, Severson a Pius Sutter. Zatím jsem hodně spokojený s tím obsahem, s kvalitou karet, s designem hlavně, myslím si, že to povedené. Tak ještě nějakou pecku bychom mohli vytáhnout. Casey Middlestad, Trevor Moore, Milan Lučič, Kevin Hayes a máme Young Guns, Canvas, Matt Boldy, to je přesně to, co jsme chtěli vytáhnout. Paráda. Jedno z těch zajímavějších men, Matt Boldy, Young Guns, Canvas, hnedka v prvním boxu. Já jsem si řekl, že má bílej ten rožek, ale to bude číslo nebo logo vlastně na helmě spoluhráče. Karta je tip-top. Takže dáme jim patrně tady třeba doprostřed do Stálovi a Rosimu. Takže superbox, opravdu parádní. Mark Stone, Brandon Saad a Tim Štycla. Takže Canvaska Boldyho, máme podle mě splněno, už máme 5 Young Guns plus Canvas, no, nejlepších men, Pius Sutter, pardon, Ryan Sutter, Joe Merrill, Kyle Palmieri, Alexander Tischier a máme tu Canvasku a je to Jeremy Swayman, paráda, super záběr, jako dvojka.
Kennington, Carter Hart, Troy Terry. Hartman, Matheson, Anderson, Roslovic a Brendan Schneider na Superstar Honor Roll. Eric Johnson, Alexander Killorn a Jani Akampa. Poslední dva balíčky prvního boxu, který je naplněný náramně. Ještě bychom měli mít tady jednu Young Guns, pokud dobře počítám. Miro Heiskanen, TJ Oshii, Verenberg, Joel Eriksson Ek a Drake Batterson spolu s Brady Tkačekem na kanvasce. Super závěr také. D'Angelo Evans a Adam Henrik. A poslední balíček. Lawson Cruz, Joel Farabee, Garrett Hathaway má superovou fotku a Young Guns je Jordan Spence, další obránce, tentokrát LA Kings. Boone Jenner, Oleksak, Charlie Coyle a checklist Jason Robertson, Igor Šestěrkin. Paráda, nádherný první box. Super inzerty, super karty, líbí se mi hodně. Byl Matt Boldy, byl Lukáš Dostal a Marco Rossi. Clearcutka Jeffa Skinnera. Krásné inzerty, parádička, jdem to tady uklidit a dáme si druhý. Dal jsem si balíčky a jdem na to. Brandon Gallagher, Sonny Milano, Victor Olofsson a hnedka Trevor Zegras na Rocky Retrospective. Tyhle moc pěkné inzerty. Sean Dorsey, Kennington, Hart a Troy Terry. Začne se nám určitě opakovat to pořadí těch řadových karet. David Pastrňák, Dylan Strom, Matthias Ekholm. Na to není nějaká fotovariation. Uvidíme. Z začátku člověk nikdy neví. A máme francouzskou variantu Young Guns a je to Kýden Korčak z Vegas Golden Knights, nováček. Takže francouzská Young Guns. Tanev, Brodin a Dahlen. Je dost možný, že je to obyčejná řadovka. Jen tím, že jsme ještě neviděli, tak dám si jich bokem. Uvidíme, jestli vytáhneme dalšího Ekholm. Goodrow, Verheegi, Ristolainen a David Days, Dawson Mercer. A vlastně si myslím, že tyhle varianty by měly být vkládány do balíčku jako hit. Lenner, Talbot, Spencer Knight a Sergachev. Jestli tam nějaký easter eggy zase jsou. Goodrow, Verheegi, Ristolainen. Baron, Anton Forsberg, Colton Parayko, Alex Tuch a portrét máme Roman Josi, obránce Nashville. Okroso, Connor a Bailey. Jakou exkluzivku máme, něco takového, aby jsme mohli ještě vytáhnout, nebo nějaký z těch vysoko vkládaných, ve vysokých poměrech vkládaných inzertů. JT Comper, Ryan Reeves, Dylan Larkin a máme tu Center of Attention, Dylan Larkin. Kákonen, Nedelkovič, Persson, Juger Keira. Headman, Jerry, Vítek Vaniček, Andras Johnson a máme Young Guns Canvas i v druhém boxu a je to Nathan Smith z Arizony. Hezky. Takže druhá Canvas, Nathan Smith. Máme francouzskou a Canvas, Nečas, Darnell Nurse a Jacob Siffert. Tak uvidíme, jestli bude ještě nějaký větší hit v tomhle. Nebo už jenom Owen Power na Young Guns.
Quinn Hughes, Connor Brown, Ryan Sutter a Young Guns, Jordan Kovačević. Jestli to je Kovačević, nebo je to čteno americky, ještě nevím, je to obránce Winnipegu. Fabro, Wieger, Francouz a Nick Schmaltz. Barkov, Klaik, Kreider, Nathan Bastien a máme tu Black, Canvas Black a je to Black and White, je to Erik Karlsson za San Jose, který má hezký vstup do sezony. Že takhle letos vyřešili Black Canvasky. Takže to bude náš další hit. Erik Karlsson, Kyle Makar, Appleton a Formetan. Takže jsme si to vystřílili celkem na začátku a teď budeme doufat dobrá jména na Young Guns. Merrill, Palmieri, Texier, Jesper Fast a máme Dazzlers. A je to Gabriel Landeskog z Colorado. Mary Jansen, Juki Harju. Ingers, Bovillier, Carlson, Lucas Raymond. A máme tu Population Count, Insert, a na něm klikne Clara za Arizonu. Population Count 1000, Clayton Keller. Ten jsme ještě neměli, ten Insert, vypadá taky moc hezky. Pelech, Couturier, Carlson, Gurianov, Jacob Markström, Sharangovic a Young Guns, Jacob Mouffrer. Má asi hodně vzácné pohyby, Mouffrer. Další obránce LA, Kairu, Skinner, Jonathan Tays a Alexis Lafreniere. Pojďme ještě nějaké dobré jméno na Young Guns. Nás čeká hodně balíčků. Vrána, Landeskog, Brandon Point, Miro Heiskanen a Jacob Markström na kanvasce. Růžový. Tak. Hronek, Hagel a Gensel. Je Hronek s Vránou v jednom balíčku. McCann, Truba, Linus Ulmark a Erik Kalgren, brankář Toronto Young Guns. Určitě brankář Young Guns se vždycky počítá. Tam ten průběh může být, nebo ten, ta kariéra může chvilku trvat, ale brankář Toronto bereme všema deseti. Mike Hoffman, Owen Tippett, Rasmus Anderson a Mason Marshman. Takže tu máme už tři Young Guns. Demko, Theodore, Cirelli, Artem Zub a druhý portrét a je to Jason Robertson z Dallasu. V první boxu jsme měli jenom jeden. Lindblom, Yamamoto a Cole Caulfield. DJ Oshie, Justin Falk a Alexander Vandenberg a máme Defense Mechanism a je to Viktor Hedman. Paráda. Tenhle pěkný insert se dostalo v tomhle boxu. Ovečkin, Hischier, Hovlander a Drake Peterson. Eriksonek, Ferraro, Stevenson, Zuccarello a Superstar, Honor Roll, Josh Norris. Už to nevím, kam dávat. Robertson, Carl Peterson, Brock Nelson. S tím trochu hneme. Na dlouho video. Lundell, Kerfoot, Newhook a další Young Guns je Jeff Mallott. Levé křídlo Winnipegu Jets. Jeff Mallott. Jsme na pěti už. Cole Sringer, D'Angelo Evans a Henrik. Kuralý, Sprong, Delcik a Center of Attention. Jonathan Tays, asi nejlepší jméno, co jsme na tom dnes vytáhli, podle mě. Goodrow, Saros, Verenský, Mangia, Pány, doufám, že si hodně novějších sběratelů vzpomene, kdo je Jonathan Taves. Konečně to letos mohou vidět.
po loňském vlastně výpadku. Checklist, Myers, Hartman, Matheson a Oliver Ekman-Larsson na kanvas. To vypadá, někdy by hráli v Arizoně a fanoušci mu děkovali, ale nevím, tady ten dres vypadá na fanoušku Arizony, těžko říct. Mohlo by to tak být? Severson, Pius Suter, Erik Johnson, Fredrik Anderson, Jack Roslovic, Joel Armia a poslední Angus. Ano, paráda, Ken Johnson, supermano. To jsme potřebovali, takže Ken Johnson ve druhém boxu, Alex Killor, Hakampa, Manta a Bučnivič. Super, jsem spokojený. Ještě nějaký pěkný insert, raritní třeba. Podkozlin, Kurašev, Shea a máme ještě jednu Angus, takže neumím počítat. A je to Jake Christensen, další obránce, tentokrát další hráč Columbusu, jsem chtěl říct, je to obránce Jake Christensen. Mitch Marner, Donald, Carrier a Barrett Hayton. A Stuart Skinner, Stuart, Tanner Jeannot, Victor Arvidsson a Brad Burns, ještě v dresu San Jose. Na canvas, Warren Fegel, Svěšníkov a Jesper Bratt. Samuel Girard, Karel Vejmelka, Ryan Donato a debut dates Trevor Zegras, takže dvakrát Zegras. Sophomore inserty, paráda, co byli by Davovi. Nylander, Drysdale, Barbašev a Connor Hellebuck. A poslední balíček rozbalování. Přijme si nějakou pecku, co nám chybí. Ještě druhá honor roll. Si myslím, Jossi, Middlestad, Trevor Moore, Milan Lučič a je to tak. A je to Jordan Cairo ze St. Louis, Chris Drieger, Igor Šestěrkin a Craig Smith. Takže to byl druhý box, myslím si, že minimálně stejně vydařený jak ten první. Máme francouzskou Young Guns, druhou Young Guns Canvas ze dvou boxů, Nathan Smith a obránce Keaton Korczak na francouzské, no a na Young Guns byl Ken Johnson, další z těch zajímavých jmen, Christiansen, Malot a Erik Kallgren, brankář, takže paráda. No z těch zajímavějších tam byly vlastně Erik Karlsson na Black Canvas a Population Count 1000 Clayton Keller. Tak, z třetího boxu už vám nebudu dělat video. Ten si rozbalím pěkně v klidu a dám vám aspoň fotku a karty se objeví na webu. Tak to byly dva hobby boxy, za mě naprostá paráda. Nebyl nějaký super mega hit, i když Matt Boldy na Young Guns Canvas je velká trefa. A nechyběl Lukáš dostal, který má teda úplně malinkou odírku ve spodní části karty. A je to kdyby na hraně, bude to nafocené. Všechny karty, které jste mohli vidět zároveň s tímto videem, budou do nabídky. A řadové karty budou formou kup teď od 6 korun, jako vždycky, a ostatní karty budou formou aukce, takže nemusíte úplně spěchat. Karty budou týden vystaveny v aukcích od 25 korun každá, takže i Midboardy na kanvasce, i Lukáš dostal všechno od 25 korun. K tomu přidáme ještě další karty, protože jsme měli ještě třetí box, ten už jsme nenatáčeli, ten jsem si rozdělal v klidu doma a tam se podařilo na Young Guns Matty Beniers, takže paráda. Ukážu vám aspoň fotografii z tohohle breaku na našich sociálních sítích nebo na mých osobních sociálních sítích a všechny karty i s tímto boxem tedy přidáme do nabídky. Zároveň můžete v nabídce najít vlastně karty už od dalších prodejců, kteří začali přidávat ještě dříve než my, což je úplně super, protože my nemusíme otvírat celý case a vlastně vezmeme 2-3 boxy na ukázku a zbytek doplní ostatní prodejci. Takže na webu najdete spoustu karet Series 1 2022-2023. My si dáme soutěž, kdy v každém videu naši odběratelé, nezapomeňte dát odběr, soutěží o box, o nějaký box, je to vždycky v rámci měsíce a vy můžete v každém videu odpovídat a za každé video, za každou odpověď získáte jeden hlas do závěrečného losování. A teď jsme nakoupili vlastně boxy Clearcard, protože mi přijdou jako ideální cena do této soutěže. Je to box za 2 500 korun, je v něm pouze jedna karta, ta je ale v magnetickém holdru a je podepsaná. Takový box si asi nekoupíte, když si chcete v klidu rozbalit nějaké karty
ale nějaký zážitek zase, když chcete mít, tak je to super. Takže mi to přišlo jako cena dobrá, že to, když to vyhrajete, tak vás třeba nebude tolik mrzet, když tam nebude úplně ta nejlepší karta. No a pak tam může být zase skvělý podpis a přijde mi to jako super lákadlo. A co musíte udělat pro to, abyste ten box získali? Odpovědět na můj dnešní dotaz a být odběratelem našeho kanálu. A můj dnešní dotaz je, jakou Young Guns ze Series 1 byste si vybrali vy? Na kterou byste kdyby vsadili, která podle vás bude nejzajímavější? To je do mě vše a já ještě po tomto videu se pustím do Showtelu, kde mám nějaké právě Young Guns ze starších ročníků nebo zajímavé karty ze Series a chtěl bych udělat Showtel a přidat vlastně spoustu karet Series na předprodej a chvíli poté, co zveřejníme tady tyhle Series 1, aby nabídka se zase rozrostla na nějakých, já nevím, už je to přes 80 000 karet a chtěl bych do konce roku určitě atakovat 100 000 karet, což je super meta. Vy stále samozřejmě kupujete karty, takže nám to stěžujete, ale přichází nám více a více karet. Takže já se na vás budu těšit u dalšího videa, do té doby si mějte krásně, ahoj.